Jsem Eva Nováková, vystudovala jsem McKenzie metodu, což je mechanická diagnostika a terapie hybného systému na Univerzitě Otago na Novém Zélandě. Jde o mnohaleté studium, které obsahuje hodně klinické praxe a tu jsem absolvovala ve Spojených státech amerických. Patřím mezi 80 diplomovaných fyzioterapeutů, specialistů McKenzie metody na celém světě. Zvu vás na diskuzi o této metodě. Česká populace se ještě nenaučila starat o své zdraví a převzít za ní zodpovědnost. Mnoho lidí tráví hodiny u těch počítačů a pokud teda ne u počítače, pak u televize. Nemáme vůli k tomu, abychom to vykompenzovali nějakým aktivním odpočinkem, sportem. Ale ne nárazově, jednou za měsíc, ale pravidelně, denně nebo několikrát týdně. Je důsledek luxusu, který máme v převaze práce v sedě, v převaze kancelářské práce, ale mnohdy také vynucených a dlouhodobých poloh, které vedou k postižení pohybového aparátu. Zvlášť starší generace, jako teda moje, starší ještě žije stále v představě, že systém zdravotnický se postará o všechno a my můžeme se svým pohybovým aparátem dělat nejhrůznější věci. Nám se někdy zdá, že až jako vědomně a snad dokonce programově si ničí svoje zdraví. Tam přetrvává ten princip toho socialistického postarejte se o mě, tak velmi často ten pacient, jeho přístup je takový, dejte mi nějaké léky, které mě zbaví těch obtíží, ale nechtějte po mně, abych cvičil. Před více jak 15 lety, v době, kdy na neurologickém oddělení v Ústřední vojenské nemocnici jsme začali zavádět metodu podle pana McKenzieho, protože veliká část byli pacienti s bolestmi v zádech. A po první testovací době se ukázalo, že tato metoda přináší velmi pozitivní výsledky a že mnoho pacientů, kteří dříve směřovali k zákroku chirurgickému, najednou se toho zákroku jakoby v pouzovkách nedožila, protože ho nepotřebovala. Před 6 lety se u mne kromě dlouhodobě trvajících úporných bolestí hlavy objevily i známky kořenového dráždění, brnění ruky a ta možnost léčby tehdy nabízená byla buď chirurgická náhrada té ploténky a nebo rehabilitační postupy. A je to právě tehdy, kdy jsem se seznámil v Ústřední vojenské nemocnici s aplikací metody McKenzie, která se ukázala být velmi úspěšnou, neboť mě velmi rychle v řádu dnů zbavila nejdříve o něch kořenových příznaků a posléze i těch bolestí. McKenzie metoda je prokazatelně nejvíce vědecky podložená diagnostika a terapie hybného systému. Metoda McKenzie je jedna z mnoha cest, kterými se snaží fyzioterapeut nějakým způsobem zasáhnout do páteře, tak aby uvolnil nebo normalizoval pohyblivost svalové napětí. Zda metoda McKenzie může být využita k diagnostice, to nevím, protože ji neznám tak dostatečně, abych na to mohl odpovědět. Ale běžně využíváme jiné metody diagnostické a hlavně využíváme klinický nález, který s vysokou pravděpodobností může určit, ano, tady jde o postižení určitého nervového kořene a to se potom musí prokázat už nějakou zobrazovací technikou, jako je CT nebo magnetická rezonance. My neléčíme snímky na CT nebo na magnetické rezonance, my léčíme pacienta. A pouze v případě, že je shoda mezi klinickým nálezem a tím nálezem například na té magnetické rezonanci, potom nám ten nález pomůže. Kdokoliv z nás, koho bolí záda nebo jakékoliv klouby, má dostat šanci léčby McKenzie metodou jako první volby. Tato metoda podle pana McKenzieho, myslím si, že mohla být takovou obdobou. Rovněž nejenom rehabilitační lékař, ale i neurologové, ortopedi by se mohli touto metodou vzdělávat a zlepšit ten servis pro pacienty s bolavými zády.
Do auta jsem se nemohl dostat, vohnout a měl hrozný bolesti. Tak jsem dostal kapačku a na magnetické rezonanci se zjistilo, že mám vyjetou plotýnku. No a byla mi doporučená hned operace s tím, že se ta plotýnka musí odstranit. Tak jsem hledal nějakou alternativu a žena mě doporučila paní Novákové na nějakou terapii, o které jsem v té době vůbec nic netušil. Obvodní lékařka mě poslala k neuroložce, která od stolu odhadla mé onemocnění tak, že jsem tak zrala akorát tak pro psychologa a nejspíš pro nějaké uklidňující prášky. V té chvíli jsem vlastně přestávala důvěřovat lékařům a začala jsem hledat a říkala jsem si, tak kdo by mi mohl pomoct. Nejdřív jsem přišla na takovou schůzku vlastně fyzioterapeutů, kdy se mě ptali, opravdu poprvé se mě ptali, jaký mám pocity, jak se cítím při jednotlivých cvičeních, co mě trápí. V tu chvíli to byla úplně pro mě radost jim to sdělovat, protože tohle předtím nikdo nechtěl poslouchat. Asi 2 až 3 měsíce jsem s tím laboroval, kdy jsem prošel vlastně různými vyšetřeními od praktické lékařky přes ortopeda, přes rentgeny a nikdo v podstatě nebyl moc schopen zjistit, co mi je. S tím, že mě už pak nevystřelovala ta bolest jenom do nohou, ale už mi začalo bolet i v zádech, bederní páteř. Měl jsem výhřez 3 plotýnek a z toho ta největší 1,6 cm. Hlavní mojí motivací bylo to, že jsem nechtěl teda v žádném případě na operaci, což mi řekla i paní doktorka Letáková, že kdybych k ní přišel třeba jako o rok dříve, takže se mnou vůbec nebavila a že bych okamžitě na tu operaci šel. Ale že teď už vědí, že existuje i jiná metoda, která může pomoct, že operace teda není důležitá, není nutná a přesvědčil jsem se o tom, že skutečně mi to pomohlo. Říkám, ze začátku myslím si, že pomohla hodně i psychika, protože jsem té metodě věřil. Věřil jsem oběma dvěma a prostě vím, že to funguje. Úplně na rovinu říkám, a jsem schopen to říct každému, že je to cvičení na 7 až 10 minut denně a prostě neznám nikoho na světě, snad ani amerického prezidenta, který by si našel 7 až 10 minut na cvičení, tak důležité cvičení zad, který rozhoduje fundamentálně o tom, jestli budu zdravý nebo budu nemocný a jestli půjdu na operaci nebo nebudu na operaci. A já konečně můžu lyžovat. Hraju tenis, začínáme s golfem a život bez sportu jsem si opravdu nedovedla představit. Na základě přesné mechanické diagnostiky volíme přesnou terapii. Pacienti cítí rychlé zlepšení, problému rozumí a minimálně recidivují. Ta skupina neurologů, která se více zabývá právě pohybovým ústrojím a vertebrogenními poruchami, tak tam si myslím, že by měli také znát tyto metody tak podrobně, aby věděli, které se dají použít, případně je i individuálně indikovat. Pomocí propracované McKenzie diagnostiky dokážeme určit přesnou příčinu hybného problému. Neurolog je zásadní v tom, že řekne, do jaké míry jsou nebo nejsou nervové struktury zasaženy. Řekne-li, že je tam indikace k operaci, pak tak činí s plnou vážností. Řekne-li, že nález nevyžaduje akutní operaci, pak je tam prostor pro nás. Je jediná situace, kdy indikujeme operaci, to je tehdy, když dojde k takzvanému syndromu Caudy, kdy ta plotenka tlačí na větší množství nervových kořenů. Tam žádná alternativa není, protože tam je velké riziko, že by se to nemuselo spravit. A ta operace vždycky by měla být až to poslední u této diagnózy. Operace je indikovaná tehdy, když konzervativní postup nepomáhá. Má-li pacient indikovanou operaci páteře, dejme mu šanci předtím projít McKenzie metodou. Na tom rozhodnutí se spolu podílí pacient, protože on taky musí vědět, co ho čeká. Po operaci jsem zastáncem toho, aby se pohybem ta operovaná páteř nezatěžovala. Na celosvětových konferencích fyzioterapeutů, kteří se zabývají McKenzie metodou, diskutujeme o pacientech po operaci páteře a ze zkušenosti vyplývá, že pacienti, kteří prošli McKenzie metodou přibližně 3 týdny od operace, nespadají do skupiny failback surgery syndromu.
Já jsem se s metodou McKinsey, neboli mechanické diagnostiky a terapie, měla možnost seznámit už v ústřední vojenské nemocnici, kde jsem vyrůstala, kde jsem vlastně složila zkoušku z atestace z neurologie a potom následně z rehabilitačního lékařství a 6 let jsem tam vlastně pracovala po boku Evy Novákové, která má u nás nejvyšší zkušenosti s ní. Řada pacientů bohužel přichází, že mají nějaký závažný problém díky rentgenové diagnostice a obávají se, že tady ta diagnoza jim předurčuje, že ty problémy u ní budou mít dlouhodobě, že se budou vracet, že se jich nikdy nemohou zbavit. Tak já bych ráda upozornila, že tady to naštěstí je u většiny pacientů omyl, že ty pacienti můžou být bez problémů za nějakou dobu stejně jako ostatní lidé, že řada z nás má úplně stejné nálezy na rentgenových snímcích, jenom ty rentgeny nebyly provedeny. Jako lékař-neurolog se zabývám léčbou pacientů s onemocněním pohybového aparátu přibližně 20 let. Polovinu z toho, to znamená 10 let, používám ve své praxi také diagnostickou a terapeutickou metodu podle pana McKenzieho. Tato metoda má oproti ostatním výhodu v tom, že nabízí rozlišení bolesti na bolest mechanickou a nemechanickou. Mechanickou bolestí trpí přibližně 80% pacientů. Je to bolest, kterou znají pod názvem Hexenčus, Lumbago, výřez ploténky, ischias. Všem těmto pacientům dokáže metoda McKenzie pomoci. Skupině pacientů, které ještě záda nebolí, může pomoci v tom, aby je záda nikdy nebolela. Skupině pacientů, kterou záda již bolí, může pomoci v tom, aby se rychleji uzdravili. A skupině pacientů, kteří již mají s bolestí dlouhodobou zkušenost nebo jsou po operaci, může pomoci se rychleji vrátit do normálního života. To, jestli budu cvičit nebo nebudu cvičit, aktivně k tomu přistoupím nebo nepřistoupím, o tom rozhoduji jenom já a mám to plně ve svých rukou. McKenzie metoda nejenom že léčí, ale učí nás preventivně udržovat pohybový aparát v dobré kondici. My víme, že bychom mohli ještě více spolupracovat s fyzioterapeutama, aby nám oni řekli, ano, myslíme si podle metody McKenzie, že tady je výřez ploténky nebo že tady je postižení kořenové. Vážení kolegové fyzioterapeuti, vážení lékaři, informujte se o McKenzie metodě více a podrobněji. Je to zadarmo a trvá to opravdu maximálně 10 minut za den. Vážení lékaři a vážení fyzioterapeuté, rozšiřte si svoji specializaci o McKenzie metodu. Je nás málo a pacienti nás potřebují.